Hlad. Můžu mluvit? Jo. Tak já to teda nebudu šahat a budu mluvit. Přátelé, svoboda projevu je velmi ožehavé téma. Jako u každé svobody, musíme rozlišovat, kde končí naše svoboda a kde začíná svoboda druhých. Internet by za mě měl být místo, kde můžeme svobodně vyjadřovat své názory. Avšak druhým dechem dodávám, má to být i místo, kde můžou lidé šířit své radikální názory například z oblasti nacismu? Je to opravdu ožehavé téma. A o tom, jak tohle téma řeší například mediální sociální sítě, jako je Facebook, který poslední dobou do nás tlačí klíčové slova jako fake news, a rozhodovat se o tom, co fake news je a co vlastně není, nám přijde ve své přednášce, nebo respektive svůj názor na tuhle problematiku, nám ve své přednášce přijde představit Marián Kettlebar. Prosím o velký poples! Tak já jsem skutečně Marián Kettlebar, je to tak. Přišel jsem hovořit o svobodě projevu na internetu a to je téma, která extrémně rozsáhlé, o kterém bych skutí vášní věce celé 4 hodiny, ale jelikož vás chci šetřit, tak máme 45 minut jako všichni ostatní tady. A ještě s přihlédnutím k tomu, že je doba obědová, že musíte bojovat se svojí fyziologií. Děkuji, že jste přišli. Já jsem se trochu bál, že bude 7 lidí a všichni ostatní se budou potýkat s nožem a vidličkou. Tak jsem připravil nějakou přednášku o tom, jakým způsobem je tahleta debata formována zejména v cizích větších státech, protože co si budeme povídat, ona tom ten základ toho dění a rozhodování není u nás. Jo, my na to můžeme mít i mnohdy vyhrocené názory, u nás je relativně silná svoboda slova, máme nějakou historii, která řekněme nás činí opatrnějšími, ale ty rozhodující tendence a mocenská rozhodnutí jsou mimo nás. Rozdělil jsem si to na 4 kapitoly, doufejme, že stihneme všechny. Jako velký fanda historie zastávám názor, že nic neexistuje bez kontextu. Takže ta první kapitola je o dějinách svobody slova ve Spojených státech amerických, která rozhodně nebyla černobílá nebo jasná, bez ohledu na to, co říká první dodatek ústavy. A to je základ, ze kterého vyrostly, no ve kterém vyrostly třeba ti lidé, kteří ten internet uváděli svého času nějak do provozu a zakládali ty první velké společnosti a podobně. Takže je dobré pochopit ten kontext společenský a právní, ve kterém oni vyrůstali, co si tak zhruba mohli myslet, co bylo samozřejmé, nebo co bylo součástí tehdejších politických a kulturních bojů, které tam neutichají. Potom tedy něco málo o té současné situaci ve Spojených státech, protože ta má samozřejmě nějaký vliv, zejména ta politická polarizace a podobně, k tomu budeme mít zase nějaké grafy, myšlenky. A potom něco málo o jiných demokratických státech, jako je Británie nebo Německo, které mají relativně velkou váhu. Na závěr se lehce dotkneme těch států autoritářských a totalitních, které mají taky tendenci projekce síly mimo svoje domény a někdy je to jenom přesvědčování mezi výhruškami a tak dále, taky to na nás má vliv. Vynechal jsem takové ty záležitosti jako malé nátlakové skupinky, které mě sice osobně štou strašně, ale už by na to nebyl čas. Takže doufám, že vás nesklame takovýhle, řekněme, pohled z tačí perspektivy, nebo z perspektivy dronu, jak chce. Tak, historický kontext, o tom jsem chtěl mluvit. Internet je americké stvoření původně. Neznamená to, že všichni účastníci by byli Američani, třeba ten Tim Berners-Lee, který vytvořil World Wide Web, je původem Brit a pracoval v CERNu, ale je pravda, že jeho počátky jsou v té americké DARPě, v výzkumu decentralizovaných sítí. A většina těch designů, těch protokolů, hardwareů, to bylo všecko z americká záležitost převážně tehdy. Je to tak.
Jo, nějaký podíl na tom jiné státy měli, ale z 90% to byly Američané, nebo lidé do Ameriky přistěhovali třeba právě za tím prostředím, které tam panovalo. A projevovalo se to i organizačně. ICANN asi znáte, jako určitě tady mezi váma řada internetových geeků, takže ta organizace, která spravovala IP adresy a přidělovala tyto plevodomény a přiděluje, tak to byla vlastně dlouho přímo pod kontrolou americké vlády. Přesně na konci toho Obamova funkčního období to bylo převedeno do nějaké širší mezinárodní zprávy a bylo to úplně kontroverzní, ale v tu dobu vrcholila volební kampaně, ve které hrál hlavní roli Donald Trump, takže toho si nikdo nevšímal, pochopitelně. Ale dodnes je to kontroverzní, obava, že dejme tomu Čína nebo nějaké autoritářské státy tam budou vykonávat větší akci. Nicméně je pravda, že tím byla nějakým způsobem formována i ta technologie. Ta technologie nemůže nikdy úplně být kulturně neutrální. Já když uvedu opačný příklad, myslím si, že kdyby něco jako GSM moduly a bezdrátové telefony vznikla, dejme tomu v Saúdské Arábii, tak by ty telefony by měly velké tlačítko povolit hovor manželce nebo dceři, jo? Které by bylo nastavené jenom na toho teda mahrama, který to smí ovládat, ale nemají, protože to vzniklo v Evropě, kde nikdo nepřešil otázku, jestli teda jako rodinní příslušníci schvalují svým rodinným příslušníkům hovory. A ono to mělo docela nezanedbatelné společenské efekty. Už tak před těmi 15 lety se stalo zvykem, že ty dcery sice byly v doprovodu, ale jenom to napsali na papírek svoje telefonní číslo, hodili to někde v tom shopping malu a tam si to našel zase mladík a poté mě si telefonovali. A když člověk tak sleduje ta kázání těch fundamentalistů, ti jsou z toho celý říční. No? To prostě podvrátilo tahleta technologie x generací nějakého tradičního uspořádání společnosti a není cesty zpět. Dneska začíná být ta mládež překvapivě sekulární v těchto oblastech. No, tak podobně ta americké pojetí komunikace a svobody slova nějakým způsobem i třeba neviditelně ovlivnilo ty struktury dnešního internetu. A jelikož je snadné mít zkreslenou a jednoduchou představu o tom, jak to je, a prakticky jsou ty detaily trošku složitější, tak jsem si připravil něco o tom, jak to teda skutečně v Spojených státech je. Tak, asi naprostá většina lidí, kteří se kdy zabývali svobodou slova, tak tuší, co je to první dodatek k americké ústavě. Ono jich bylo naraz přijato 10, takzvaný US Bill of Rights v roce 1791. Tady je jeho plné znění. Jak vidíte, tak tehdy se ještě nepsaly zákony moc dlouhé. Tady nám v jedné větě v zásadě stihli vyřešit státní náboženství, že nesmí být. Ku podivu jsou rodné státy, které mají státní náboženství. Překvapilo by vás, že třeba Dánsko má státní náboženství. Nikdo už to nebere vážně, ale je to tam v té ústavě. Nebo že nesmí zakázat volný výkon náboženství, to zajímalo třeba hlavně kvakery a spol tehdy. Nesmí omezovat svobodu slova nebo tisku. Jeden z velkých témat byla právě to, že britská koloniální správa měla tendenci zabavovat tiskárny, jo? Nebo svoboda shromáždění, svoboda petice k nápravě nějakých stížností. Jo? Čili několik fundamentálních svobod nacpaných do jedné věty. A tento amendment platí od té doby nějakých 230 let. Ale pozor, jak to přece jenom jsou to Spojené státy a není to formalita, jsou to státy, které mají svoje vlastní jurisdikce a podobně, vlastní policejní sbory. Tohle se zpočátku všechno vztahovalo pouze na federální vládu. A to znamená, že nebudeme tomu teoreticky Maryland si klidně mohli hlásit, že je katolický stát a zakázat rouhačství, jo? Nebo něco takového. O tom, že to je inkorporováno k nižším stupním vlády, se rozhodlo až ve 20. století a to už rozhodovali soudy ve svých rozhodnutích. Dneska už se běžně řeší otázka, do jaké míry se vztahují takovéhle amendmenty třeba na školy, které berou federální peníze. Jo, to už je dost daleko od toho původního významu. Reálná moc vyložit, kde to začíná a kde končí, ten výklad téhle jednoduché věty, leží u nejvyššího soudu. Nejvyšší soud má 9 soudců, není to zakotveno pevně, teoreticky by to mohl nějaký prezident vycpat svými příznivci, prakticky k této hrozbě došlo jenom jednou ve 30. letech,
je dobrá praxe, že těch soudců je 9. Jsou tam doživotně, nebo dokud nevzdají se, jdeme tomu z důvodu špatného zdraví, takže běžně je od 80 a víc. A na precedentech, na rozhodnutích tohoto nejvyššího soudu strašně záleží. Ten má daleko větší vliv než legislativa, protože další dodatek ústavy, to by vyžadovalo 2/3 v sněmovně reprezentantů v Senátu a 2/3 všech států. To se nestalo. Tak, aby jsme viděli, že ta společenská atmosféra, kombinace dejme tomu strachu a morální paniky, že dokáže překonat i takové relativně jednoduchá jasná formulace, tak poměrně kruté byly ty časy za prezidenta Wilsona, kterého my tady vnímáme spíš kladně, protože stál nějakým způsobem za vzniku Československého státu a on zároveň teda jako dost neváhal použít státní moc k potlačování toho, co se mu nelíbilo. No. A vždycky s úžasnými morálními zdůvodněními. Takže jako řada lidí si oddechla, když tam byl vystřídán nakonec. Když se Spojené státy dostaly do první světové války, to byla první pořádná válka za mnoho let, jo, po 50 let po občanské, ta společnost už nebyla zvyklá na nějaké násilné konflikty, tak tam vypukla skutečná hysterie vůči těm Němcům, to byly samé karikatury, jak německý císař požírá děti a podobně. Ale zároveň ještě jako relativně značná část populace byly čerství němečtí přistěhovalci, plus tam bylo nezanedbatelné pacifistické hnutí. Na potlačování těchto lidí vznikly zákony, které jsou naprosto nekompatibilní s dnešním pojetím svobody slova. A ten Sedition Act, to když si přečtete, to by klidně mohla jako STB se s tím ohánět, jo? Zákaz neloajálních, nezdvořilých, hrubých výrazů proti vládě. Byli lidi, kteří to dostali opravdu jenom za to, že třeba zpochybňovali nebezpečnost Německa, jo? Zejména extrémně jim vadilo teda těm tehdejším soudcům zpochybňování povinných odvodů, které přitom byly vnímány spoustou lidí jako na americké. Tam byla vždycky spíš tradice dobrovolného členství v nějakých ozbrojených složkách. A mimo jiné teda pošta, důležitá federální organizace, dostala právo odmítat a doručovat takové zásilky, což teda zase nebyli schopni technicky číst úplně každou zásilku, ale byli třeba schopni zabránit šíření periodik. Tak, je zajímavé, že velké noviny s tím velmi souhlasili. Jakože by tam byl velký protest, to nebyl. Bylo to spíš považováno za rozumný krok v rámci nějakého patriotismu a extrémně tím trpěli ti pacifisti, kteří byli opravdu hodně pro následování, za té odboráři. A i když si přečtete ten amendment, tak zjistíte, že nejvyšší soud to viděl jinak. Jo, chvála Bohu, teda tenhle zákon, jeho platnost skončila s příměřím, ale to neznamená, že nebyly snahy i ze strany tehdejšího ministra spravedlnosti to nějakým způsobem rozšířit i na období míru a argumentoval nebezpečným zahraničním tiskem a zahraničními vlivy a podněcováním radikálů mezi Černochy a podobně. Takové podobné důvody jako dneska v něčem. Naštěstí mu to teda neprošlo. Ta situace z našeho hlediska se o něco zlepšila. Doufám, že to čitelné. Já jsem si hrozně vyhrál s těmi pozadími, ale někde to nám tak čitelnosti. Nejvyšší soud začal být poněkud průraznější v ochraně svobody slova v druhé půlce 20. století. Ono to do nějaké míry souvislo s jeho měnícím se složením. To byla kdysi zase jenom jedna větev vlády nebo jedna větev moci, ale čím dál více tam dostávali opravdu výrazné osobnosti. A jak jsem tak četl, tak ti soudcové jako Brandeis, Frankfurter a Kennedy mimo jiné do toho přinesli trochu jiného ducha, protože patřili k jiným etnickým skupinám. Nebyli to ti klasičtí anglosaští protestanti, a Kennedy byl katolík, a ještí katolíci většinou měli blbé postavení, jak v té Británii, odkud odešli, tak později v té Americe. Brandeis a Frankfurter byli Židé, ale v 30. letech nebyla to má legrace, ty Židé ani v Americe existovaly proti jim různé kvóty, nacisti se snažili o šíření svých vlivů i nějakými jako diplomatickými, ale přece nehnusnými způsoby. Takže asi to není úplná náhoda, že nejvíc bojovali za ten širší koncept svobody slova právě lidé jako Brandeis a Frankfurter. A mimochodem všichni mají skvělé citáty, pokud někdy vemete nějaké wiki citáty, tak to byli lidi, kteří jsou schopni v jedné větě vyhmatnout celou podstatu problému. Nicméně zase tak černobílé to není, stále existuje docela značné množství výjimek, obscenita,
podvodné jednání, nesmíte prodávat prostě železo za zlato. Jo, dětská pornografie, často šířené téma, například se diskutuje o tom, že když je teda takovýhle produkt vyprodukovaný čistě počítačově, jenom jako simulace, jestli je to legální nebo ne, jestli to má být legální nebo ne. Podněcování bezprostřední nezákonné akci, k tomu se ještě dostanem. Porušování autorských práv, pod to se taky leco svejde. Věrohodné výhrušky, tak to se týká hlavně takových těch bezprostředních v osobním kontaktu, jo, teď tě zabil. A hodně podvazovaná firemní aktivita. Nicméně ten trend byl jednoznačně směrem k ochraně mluvčího, daleko víc než předtím. Výrazně víc než předtím. Takže to je to prostředí, které sformovalo ty zakladatele internetu. Nějaké významné precedenty. Tak, New York Times versus Sullivan, to se tehdy hodně řešilo. Psali něco o tom v New York Times, jak v Alabamě zatkli Martina Luthera Kinga nějakým způsobem. Ti se ohrazovali, že to není pravda, tak se tahali, jestli teda smějí zveřejnit takové fake news. Tak nejvyšší soud usoudil, že pokud to není vysloveně cílená pomluva, takže smějí. Jo. Tak, Brandenburg versus Ohio, to je myslím asi dost netypické v Evropě. Tam to přesně zapotřebilo tu imminent lawless action. Čili jako šéf Ku Klux Klanu vyjádřil, pronesl nějaký projev o tom, jak jednoho dne je všechny pověsíme. A ten soud řekl, pokud to navšakl, jako tady John Depp, toho konkrétně teď chytněte a pověste, takže je to pořád chráněný projev. Jo. Takže to je ten imminent lawless action, imminent bezprostřední na místě proti zákona akce, nikoliv slovo. Jo. Tak to je ten standard. Texas versus Johnson mají právo pálit vlajku na veřejnosti. To bylo období už teda po vietnamské válce, a ve vietnamské válce se to trahojně dělalo. Některé úřady proti tomu zasahovaly a taky je to dneska bráno jako chráněný projev. Svoboda projevu nemusí být nutně jenom projev verbální, může to být i to, že zablikáte naproti jedoucího řidiče, jste viděl policajty. I k tomu existuje precedent nejvyššího soudu. Tak, pak začal internet, že? Internet je zvláštní prostředí. Tohle je první, co začalo znervozňovat tamní zákonodárce. Ona přece, ty Spojené státy mají nějaké puritánské dědictví a ta obscenita tam patřívala mezi výjimky. Myslím, že zrovna Frankfurter řekl, že není schopen definovat pornografii, ale poznat, když ji vidí. Tak tahleta pečeť, to je taková vzpomínka na to, že někdy byla potlučována dost brutálním způsobem. To je pečeť takzvané New Yorkské společnosti pro protírání neřesti, což mi tak pěkně šariatsky, ale bylo to teda dílo Anthonyho Comstocka, který se nechal jmenovat nějakým speciálním agentem federální pošty a skutečně velmi systematicky pronásledoval cokoliv, co označil za šíření neřesti. Tam napravo se opravdu pálí kniha, aby se jim chlubili. No. Tenhle ten zákon ten platil víceméně tak dlouho, dokud Comstock žil a měl neuvěřitelně širokou. Jeden čas byl problém poslat mu do učebnici anatomie, lékařskou. No, to bylo prostě hnusno, to bylo kříž. A nedej bože nějaké informace o antikoncepci. No a pan Comstock, to byl takový jako pečlivý člověk, který rád počítal své úspěchy, tak zjistil, že 15 tun spálil knihy za svůj život a jeho lidi. 4 tisíce lidí zatknul, 15 obviněných spáchal sebe, takže on se tím půdil. Jo, a asi si umíte představit, jak si Amerika odechla. Tak. Raný internet, no tak to samozřejmě jako moderní následovatele pana Comstocka z toho vůbec neměli radost. Ale tentokrát bylo patrné, že ten systém už se nedal úplně takhle snadno podchytit na rozdíl federální pošty. To byl decentralizovaný systém, dokonce navržený tou armádou. Za tím účelem, aby přežil pár jaderných výbuchů tam a onde. Takže přežijí takovéhle zásahy. A začala vznikat obecně otázka, kdo za ten obsah odpovídá. Protože Američani se zároveň velmi rádi žalují z důvodu nějakých křivd a urážek. A tohle to byl dokonalý materiál k dalším procesům. To je problém, kterému se říká publisher versus distributor. Ja? Publisher je klasický, dejme tomu noviny, které mají nějaké editory a rozhodují, co tam teda vydají a co ne. Když to distributora je jenom někdo, kdo bere věci a zasílá, ať je to pošta nebo třeba v novějším čase telefonní společnost. Asi nebudem žalovat telefonní společnost za to, že někdo si přes ní organizoval trestný čin, jo, přes ty telefony. No. A teď byla veliká obava těch začínajících internetových providerů, že budou bráni jako publisher,
a že adekvátně tomu budou teda platit za všichni svých uživatelů. Takže tím vznikla takzvaná sekce 230 zákona Communication Decency Act, nevím-li se, která je víceméně z toho vyvinila a vyimunizovala s tím, že nebudou považováni za právně zodpovědné za cokoliv, co se pojí. V podstatě jenom dvě výjimky. Jedna copyrightová DMCA musí mít nějaký mechanismus, jak stahovat copyrightované materiály, když si to jejich majitel práv nepřeje. A podstatně čerstvější Stop Enabling Sex Traffickers Act, které, kvůli kterému některé firmy úplně zapřely, protože to znamená sledovat nějaké jako erotické inzeráty a spolu. Nicméně tahleta z roku 96, tahle legislativa dodnes rozhodují se prvkem v tom, jak to formálně v tom USA je. Tak jak je to fakticky, jo? Ano, všechny ty platformy jsou fakticky brány jako imunní vůči tomu, co se na nich děje, s těma dvěma výjimkama, takže jsou v pozici těch distributorů, kteří nezodpovídají za to, co se tam děje. Nikdo si tehdy neuměl představit, jaký konkrétní vliv to bude jednoho dne znamenat. Jo? Tehdy to byl nějaký čas, kde se nějaká sféra, kde si geekové hledají hentai a 100 milionů lidí třeba bude záviset na těchto informacích ohledně toho, jak mají hlasovat. No, ty platformy mezi tím dorostly do rozměru, které jsou nezvládnutelné, které začínají hodně Američanům zleva i zprava upomínat na časy konce 19. století, kdy bylo potřeba cíleně rozbíjet některé kartely. Tady je zajímavá kulturní vzdálenost, že? Tehdy byla obezita považována za symbol bohatství, dneska jsou si tam Jeff Bezos je naopak ohromný atlet, ale ta podstata tam stojí, jo? Jako ta obava z toho, že na Senátu a na Kongresu sedí nějací velcí bohatí tycoons a ovlivňují ho k tomu, aby rozhodoval jejich prospěch, je všude přítomná v americké společnosti. Neustále to znovu vylíza a vylíza. Takže ty antitrustové zákony, i když byly původně zamýšleny proti, dejme tomu, ocelárnám nebo železnicím, je možné, že budou jednoho dne uplatněny vůči Facebooku, Twitteru a spol. Obecně teda je ten sklon spíš těm represím zase, i když zatím takovým spíš neformálním způsobem. Co za to může? Silná, já to budu teď ilustrovat trošku blíž, jenom teď vypojmenujeme tedy. Ohromná polarizace společnosti, to tak nebývalo, to si i ukážem. Další problém je ten, že ten big data industry je velmi jednostranný politicky. To tak nebývalo s těmi dřívějšími, jo? Nějaký zbrojářský a ropný průmysl, ti měli svoje lidi tam i tam. Ale v případě těch velkých společností v Kalifornii a v Oregonu, to jsou téměř výlučně příznivci demokratů a ukážem si to i na tvrdých datech. A to samozřejmě vyvolává nějaký druh paranoje na straně těch republikánů. Jo? Ale oni, i ti demokrati, jsou z toho trochu nešťastní, protože to Big Tent Party, která má pokrývat polovinu americké populace, a to, co se ten druh diskurzu, který se šíří z těch velkých společností, nebo kterému oni nejvíc fandí, je spíš trošku okrajový. No? Takže oni riskují to, že budou mít skvělé výsledky, dejme to v Kalifornii, ale špatné výsledky uprostřed kontinentu. Když jsem mluvil o té polarizaci, toto je třeba mapa podle jednotlivých okrsků, jak dopadly volby roku 2016, včetně teda intenzity barev. Tak vidíte, že ti demokrati, kteří tehdy prohráli, teda, tak jednak mají teda velice silnou oblast kolem New Yorku a celého toho pobřeží až po Washington DC, kde myslím, že Trump dostal 4% hlasů. To je zhruba stejná jako počet ateistů Saudské Arábie. Pak na hlubokém jihu ty oblasti, kde je více černošského obyvatelstva, pak tady ten jižní Texas, to máte zase spíš hispánskou oblast, a pak celé to pobřeží kalifornské. A ty nejintenzivnější modré, a tam nahoře Oregon, Seattle, to jsou přesně ta místa, kde sídlí ty největší internetové firmy. Jo? Tak, aby jsme si to ilustrovali. Federální volební komise sbírá informace o tom, kdo dal jaké význačnější dary stranám, demokratům versus republikánům, nebo třeba jiným. A na $200 to začíná být zajímavé. To už počítají celofederálně. A tady to uvidíte podle jednotlivých velkých internetových společností. Jo? Takže to je docela slušná disproporce. Ten Netflix na hoře těch 99,6, že takový pěkný se bude to hezký výsledek. Jediný, kdo jako má aspoň trochu blízko vyráženosti, je ten Intel Oracle, jo? Ale tam nahoře, to je naprosto disproporce.
to vyvolává tu nedůvěru v těch republikánech, pochopitelně, jo? I kdyby jim člověk nefandil, tak tohle to je prostě věc, která není zanedbatelná. Mluvil jsem o té polarizaci. Tady jsou třeba nějaké výzkumy toho, jak vidí příznivci jedné strany negativně příznivce druhé strany. Vidíte, jak drasticky to vyrostlo během jedné generace. Jo? Na trojnásobek ten variant favorable. Z 20 na 60%. Tady je velký zub, to byla iránská válka. U republikánů to bylo pozvolnější, ale stejně to vypadá jako nezadržitelný trend. Když si člověk vezme nějaké historické materiály, dejme roku 45-6, kde se debatovalo tam o Marshallově plánu, tak je překvapen, jak civilně spolu ti demokrati a republikáni hovořili. To by dneska bylo nemyslitelné, bohužel. Takže to taky samozřejmě ovlivňuje tu atmosféru. A co se týče podpory teda pro svobodu slova versus vládní regulaci, vidíme, že v té mladé generaci je ta důvěra teda v tom, že vláda bude regulovat správně výrazně silnější než těch starších. Ta nejstarší generace, co ještě tak vyrostla za druhé světové války, tak pouze 12% z nich jako dává přednost tomu, aby vláda nějak regulovala slovo, kdežto u mileniálů to bylo 40. Je to docela nezanedbatelný posun. Patrně daným prostředím na univerzitách částečně, ale to je další téma, které nestihneme. A vidíme, že se to dost liší i podle etnické příslušnosti, ale výraznější je ten věkový efekt. Tady je to vidět podle nějakých kohort statistických, jak vidíme, tak ti starší, ačkoliv se většinou prohlašuje za větší patrioty, tak většinou méně věří té vládě. A u těch mladších generací má tendenci ta jako akceptace stoupat, ale to znamená, nějaký vliv to tam bude mít. Jiná věc je, že v Evropě jsou ty poměry ještě daleko jinde, k tomu se taky dostane. No, co to může znamenat? O tom, že se nějakým způsobem bude novelizovat ta sekce 230, o tom už se mluví docela dost. Proto asi teď Twitter zakázal takzvanou politickou reklamu. To je taky krok, který asi vyvolává víc problémů, než kolik jich řeší, protože co je teda politická reklama, jo? Všechno může být za nějaké okolnosti politická reklama. Když tam někdo napíše, jako pojďte na čluny a na vodu, tak je rozdíl, jestli to řekl šéf místních vodáků nebo kapitánka Karola Raketová. Takže jako kde budou ležet jejich kritéria, to, co dovolí a co nedovolí, jakým způsobem publikovat. To je velmi ošemetné. Vzbudilo to docela slušný děs jako u všech lidí, kteří se nějakým způsobem věnují politické aktivitě. Takže ta společenská podpora pro široký výklad první dodatku klesá je taky nezanedbatelný. Ono se to projeví s nějakým zpožděním, právě protože ti soudci převážně tam slouží dlouhá desetiletí a aktuální složení toho nejvyššího soudu je relativně příznivé, ale časem to doputuje i tam. Jo? Opravdu je to v podstatě dneska všecko v rukou toho nejvyššího soudu, těch 9 lidí, kteří tam sedí. Mají ohromný moc. Oni nám naprosto většinu těch svých žádostí odmítají, protože to nestíhají časově samozřejmě, ale ty precedenty, o kterých rozhodnou, to určuje budoucnost amerického práva na 20-30 let dopředu. Tak. No, takže to je ta atmosféra v těch Spojených státech. Momentálně to visí v neurčitosti. Nespokojený je každý, ale který nikdo nemá úplně konkrétní představu, co s tím dělat, protože ty platformy jsou přesně na hranici mezi tím distributorem, který nemůže příliš efektivně kontrolovat, co se tam šíří, mezi tím publisherem, protože konec konců prokázali, že občas mazat schopní jsou. Jo? Takže do tohoto dělení, které kdysi založil ten článek 230, nezapadají čím dál zřetelně, tam nezapadají. Je otázka, jakou kategorii jim určit. Tak, dále tu máme jiné státy, ve kterých ten názor je trošku jiný. Já pozoruju ty motivace pro represi, svobody slova, vždycky mají nějaké jako racionální jádro, ale typicky se opakují 4. Nejstarší veterán boj proti terorismu, kdo byl už v dospělém věku 11. září, tak si pamatuje, jak se ta atmosféra prudce změnila. A jak najednou, jako jeden čas, myslím, že se snažil zakázat i BitTorrent s tím, že ho využívají teroristi. Jo? Jako rozhodně zkoušeli, kam se dá zajít. Ti zastánci té restrikce. Další samozřejmě zase pornografie. V tom hrála obrovskou roli bývalá ministerská předsedkyně Theresa May, která byla dlouho předtím ministryní vnitra. Ona není moc originální, ale strašně houževnatá. Ona byla proslulá tím, že
že když ji třikrát vyhodili s tím zákonem, tak přišla po čtvrté. To bylo teď viděli u toho Brexitu, ale to neustále tomu předkládala. Pak, tedy klasicky hate speech, boj proti projevům nenávisti, to tlačili všechny ty tři velké západní státy, ale v Německu si myslím, že je to nejvyhrocenější. No a poslední relativně novinka, boj proti ruským projevům. Jedno zděsivé, jak snadno se ta nálepka rozdává. Tak, no a ještě tady máme to, co sice nemá přímý bezprostřední a přímou motivaci omezit svobodu slova, ale stejně to omezuje šíření informací, a to je ta restriktivní legislativa v oblasti autorského práva, o které tady budou mluvit povolanější lidi, ale myslím si, že jedna přednáška specializovaná jenom na ně, ale ono to taky vede k omezení šíření informací. Mají-li být nějaké automatické filtry na content a podobné věci, bez kterých se to asi spíš obejde, oni se ještě nedokážou dohodnout, jestli obejde nebo neobejde, tak to bude nepochybně spoustu falešných pozitiv. Menší firmy si to nebudou moci dovolit, že to jako rozhodně to je něco, co nahrává spíš zaškrcování těch informačních proudů. No, jak jsou na tom ty postoje teda v Evropě? Tady vidíme, že to posunuté přesně na tu opačnou stranu. Německo má zdaleka nejvýrazněji jako podporu, je to jako pravda 4 roky starý, no. No Němci jsou jiní, jo, jako já mluvím německy, zajímám se o německou politiku a za strachy chci mít Afgarba a zjišťuju, že to, zvlášť to bývalé Prusko, že si je fakt jiný svět. Jo, to je debata typu, my budeme zakazovat, protože jsme se poučili v naší minulosti. No my jsme se taky v Čechách poučili v naší minulosti a víme, že té vládě to do rukou nepatří. A to nechápe, že vláda přece jde o naše dobro. Jo? Tak jo. Na východě jsou lidi skeptičtější, jo. To. Ale v tomhle to má docela velký vliv taková ta velká města jako Berlin a Hamburg a tam ta atmosféra opravdu taková je. Že, jo? Takže tím je samozřejmě dáno jako ta změněné poměry. Tak, první stát, na který jsem se chtěl podívat, je Británie. Británie má nepříjemnou vlastnost, že tam nikdo příliš silně nelobuje za svobodu slova. Tam to vždycky musí nějakým způsobem organizovat nějaký pouliční odpor, tak říkajíc. Chtěl jsem si ukázat tu mentalitu. Ještě v dubnu 2019 to tam ještě byla Theresa May, takzvaný online harms white paper. Ty white paper jsou důležité, to je většinou legislativní záměr. Jeho podstatou byla snaha omezovat legální, ale škodlivé jednání. Jo? Taková pěkná čínská formulace. V podstatě nebylo úplně jasné, co by tím bylo myšleno. Ze strany odpůrců okamžitě samozřejmě padaly srovnání se Severní Koreou s Čínou, protože to byl naprosto vágní standard. Jo? Ačkoliv je ten white paper docela dlouhý, není tam nic takového jako Americká liga pro občanské svobody nebo něco takového, co by mělo opravdu silný vliv. Mimochodem, když jsem mluvil o těch Libdem, tak ten jejich bývalý šéf po pár letech přišel přímo do Facebooku. No. Bývalý místopředseda britské vlády za 3 roky později ho nabrali a teď je nějakým tím viceprezidentem pro globální záležitosti a komunikaci. To je asi nejzřetelnější případ toho, jak fungují občas ty otáčející se dveře mezi těmi sférami. Tak. Asi jste slyšeli o tom jejich pornografickém filtru, to byl záměr Theresa May. To měl být v podstatě jako opt-in filter, jo? Já jsem John Smith a teď se na něco chci podívat. Dokázat to nejlépe biometrickými daty. A součástí toho byla i snaha mít teda celostátní firewall pro zablokování těch webů někde v cizině, které by se tím neřídily. To už taky dost připomínalo nějaké ty záměry totalitních států, chvála bohu, tady za mě už tam není. Asi 5 let to tvrdě prosazovala, ale nepodařilo se jí to, takže teď čerstvě se na to vykašlali, konečně. Protože těch kritiků, kteří upozorňovali na to, že takováhle infrastruktura, že se už někde jí dodávat další a další filtry, podle toho, co si zrovna dotyčné usmyslí, že je škodlivé, i když legální, no, tak chvála bohu, teda jako to bylo vyslyšeno v tom parlamentu. Ještě bych chtěl uvést jeden příklad z dílny Theresa May. To byly takzvané Extremist Disruption Orders, to vás jistě potěší, zejména pokud fandíte státoprávu. Jo? To byl návrh dát soudcům pravomoc, že vás označí za extremistu a zakážou vám přístup na web a sociální sítě. Nebylo k tomu potřeba žádný trestný čin. Prostě to je. Jo? Vy jste extremista, nepojedete tam. Jo? Teď vám to sebere. Takže, jak říkal George Osborne, ten už tam teď taky není, cílem je omezit aktivitu těch, kdo šíří nenávist, když neporučují zákony. Když se mě lidi ptají,
jak je to možná, tak říkám, Orwell psal ty své knihy podle zkušenosti s anglickými kolegy. No, relativně máme štěstí, současný prezident, premiér Johnson je takový, jako kultivuje si cíleně image Burana, i když je to člověk, který mluví starosecky a podobně, a kultivuje si teda jako toho pivaře, ale díky tomu se tak často ocitnul na té špatné straně, že on je relativně otevřený vůči svobodě slova. To je první politik britský asi po 20 letech, kterého snad aspoň trošku můžeme počítat, že nebude tlačit na nějaká další omezení. Tak, Německo, další mé oblíbený téma. Tam se tolik neseší terorismus ještě a pornografie. Co se tam teda strašně seší, je teda Hetze neboli Hass. Taky velice gulový pojem. Já jsem kdysi někam na diskuzi na Welt napsal něco jako selhání vnější bezpečnosti se časem nutně projeví na bezpečnosti vnitřní. A smazali mi to zdůvodně, že to Hetze neboli štvaní. Tak. Název typicky krásný německý název Netzwerk, Durzec, Gesetz, zpracováno SDG, je dílo současné koaliční vlády, které vyžaduje takzvané mazání nezákonných příspěvků do 24 hodin. Nezákonnost se víceméně určuje příšním pocitem. Je tam jednoznačná nevyrovnanost těch motivací, těch stran, protože za pochybení můžou platit velmi vysoké pokuty až 5 milionů eur, provozovatele sociálních sítí, kdežto, když smažou něco, co nemají, tak zase nic nehrozí. Maximálně soudní proces s tím uživatelem. Jo? Takže jako je to jednoznačně motivace pro to mazat hodně často. Existuje jeden chlapík, který si teda vzal za svoje povolání, že bude nějakým způsobem hájit lidi, kteří byli tímto postiženi. A opravdu se mu to několikrát povedlo u toho soudu, ale to jsou jednotky případů. Nejvýznačnější byl Hamed Abdel Samad, to je docela známý autor knihy, on to býval kdysi velký radikál, potom odpadnul a rád přibližuje to prostředí. Co už oni to chtějí zostřit? Teď potom utokl na tu synagogu v Halle, kde ten neonacista zabil nějaké lidi. Tak je to další návrh, že by nejenom teda mazali, ale povinně hlásili všecko orgánům činným v trestním řízení. A stát Hesensko, který musí být ještě boštější, tak tomu prosazuje seznamu urážky, jo? Takže povinně policie hlášené urážky. Což teda bohužel to podporuje ta současná velká koalice z obou stran. Schválně jsem si našel tiskovou zprávu, ano, podporují to. Ale upozorňuje se na to, že to je přece jenom trošku moc, jo? I pro ty intenzivně makající Němce, protože jenom na YouTube za první polovinu tohoto roku smazali 300 000 komentářů. A něco takové nemá šance ta německá justice zvládnout. Tak udělali požadat. Tak jsem zvědavý, jak to bude. Toto je tak říkajíc v živém procesu. A uvidíme, k čemu dojdou. Ještě jsem si půjčil jednu kauzu z Rakouska od sousedů, která je docela zajímavá. Zase jednou paní Glavišník, která svého času zodpovídala za relativně nízké preference zelených, napsala nějaký pěkný článek a na Facebooku se pod tím strhla klasická žumpa. A ona to dala k soudu. Ona vůbec zelená dala k soudu i elektrárnu Veslovský Bumínci, hejde si co si, jo, a to teda to vyhrála. A ten vídeňský soud ještě nebyl jistý nějakýma detailama, obrátil se teda až do Bruselu. A nakonec dospěli k názoru, že Facebook musí ty urážky smazané v Rakousku, ale celosvětově znepřípustnit, zneviditelnit. A dokonce, že má povinnost teda mazat i příspěvky v podobném, nebo v stejném duchu, nebo ve stejném smyslu. Do té míry, do jaké to dokáže rozeznat robot. To je teda jako docela slušné ohrožení politické debaty, protože v podstatě to dává jako zvýšenou prvek ochrany těm lidem, kteří už většinou moc mají, jo, nebo mnohdy vůči těm ostatním. Je to ve velkém sporu třeba vůči tradici české, jo. U nás si musí nechat politik líbit skoro všechno. Tady jsem si půjčil citát od soudce Drfla, když Jiří Paroubek byl označen za českého Beriu, který se odklopuje vexláky, tak to dal k soudu. A ten to odmítnul se slovy žalobce politik, který musí být proti těmto výrokům odolný. To samé se týká Tomia a Pitomia, který taky dotáhl to, myslím, až k nejvyššímu soudu, ne? Tady do Brna taky ho s tím vyhodili. A jak vidíte, v Rakousku se podařil opak, jo? Takže jelikož to bylo řešeno až na nejvyšší úrovni a s tím, že to není v rozporu s evropským právem, může to mít důsledky pro nás. Poslední kousek času. Autoritářské státy. Jejich nejklasičtější proces je velká zeď. Zdálka nejjednodušší je snažit se vstyčit nějakou virtuální hranici, držet ty lidi v nějaké ohradě. A dokud to dělají svým vlastním občanům, těžko s tím něco naděláme, upřímně řečeno.
Jo, zrovna čerstvý výmluv, třeba ten ruský zákon o internetové suverenitě, takzvané, co bylo podepsáno Putinem, nevyměli se včera, a zavadí si vlastní DNS systém a podobně, takže zase je taky jako různě, jo, místo internet, internet. A myslím si, že tenhle model bude používat jako docela dost státu, časem. A samozřejmě ti uživatelé, kteří jsou tomu vystaveni, tak se snaží to obcházet pomocí nějakých VPNek, ten stát se zase snaží znemožňovat, takže to takový souboj iterativní. Lidé zapojení v open source community s tím můžou jako přispívat šíření ještě lepších VPNek, ale to je to všechno, co s nimi nadálku uděláme. Jo. Pak je další věc, a to už se začíná týkat nás, je snaha identifikovat třeba ty uživatele na zahraničních serverech a nějakým způsobem postihovat, buď teda přímo policie, nebo buď se nacházejí na území daného státu, anebo jim vyhrožovat, co se stane jejich rodině a podobně. Tím je docela proslulé Turecko, že se vyhledává kritiky Erdogana v cizině a jim jako posílá různé vzkazy nebo cihly oknem a tak. Takže to už je jako něco, co se nám velmi bezprostředně týká, no, jestli se necháme líbit takové věci na našem území. No a ten nejagresivnější scénář je, že vymáhají spolupráci přímo po západních firmách. A u podivu první instance nebyla Čína, o které vím jako ve velkém obsahu. První byl natlak na BlackBerry v roce 2010, kdy několik států z blízkého středním východě se rozhodlo, že bude na ně tlačit, aby jim zprostředkovali přístup k šifrované komunikaci uživatelů. Jo, a byly to všechny ty bohaté ropné velmoci, plus ještě Pákistán a Indie se k tomu přidala na poslední chvíli. A mělo to i tak daleko, že by v zásadě vypnuli BlackBerry turistům na hranici. Tak. Ano, šlo jim o ty klíče, o to, že to používají disidenti samozřejmě převážně. A to BlackBerry to nakonec nějak ustalo, ale ty detaily té dohody neznám, ale bohužel dost možné, že tehdy ty uživatele prodalo, no. Čína, no, tak to je úplně specifická situace. Poslední tři slajdy. Obrovský vnitřní trh. Má ještě daleko větší potenciální zisky než úrovných šejků. Takže 1,4 miliardy spotřebitelů si nenechá každý úplně ujít. Druhá věc je, že jsou strašně hluboce integrovaní do logistických řetězců. Každý outsourcoval do Číny. Každý a jeho pes. Jo? Je to, poslední dobou si začínají uvědomovat některé ty firmy, že to není nejlepší nápad a začínají přemýšlet jako spíš Filipíny, Vietnam a tak dál. Tak je pravda, že ta cena těch čínské práce roste, ale stejně není to roztrhnuté, ale ze dne na den, v žádném případě. Pak všímáme si, že začali třeba jako točit i na zaměstnance zahraničních partnerů, a k tomu ještě budu nějaké příklady. Extra je dráží 3T, či Tibet, Tiananmen, byli na místě nebeského klidu a Taiwan. Ale přibyl samozřejmě ten Hongkong a Ujgury a bohužel oni mají technologické know-how, které tím v tomto směru značně pomáhá. Nějaké příklady. Tohle je nejstarší, co jsem našel, takzvaný přímý kvestor. Když zrušila univerzita návštěvu Dalajlámy v Severní Karolíně, tak řekla, že prostě pro Severní Karolínu je Čína důležitý obchodní partner, si ho nechají narušovat. O něco častější je třeba případ amerických leteckých společností, které byly donuceny označit odstranit Tajvan ze svých webových stránek. Stále si ještě můžete koupit letenku do Taipei, ale neptejte se, kde to leží. To je docela ostuda, protože zrovna ty americké letecké společnosti jsou takovým jako nosičem identity Ameriky do ciziny, že? Ta letadla jsou krásná, velká, tak dále zdobená. Takže to, že se museli takovým způsobem pokořit to. Další takový případ, jak prodejce oblečení kouč po nějakém nátlaku zrušil, hodil do stoupy všecká trička, na který byl napsal Hong Kong, protože tam měl být Hong Kong, čárka Čína. A teď máme relativně čerstvý případ, že z Marriottu vyhodili manažera za to, že ulajkoval nějaký pro hongkongský tweet, taky po nátlaku Číňanům. A máme, kdo to sleduje trošku, tak ví, jak, pod jakým tlakem se ocitla Národní basketbalová liga, která se rozšířila do Číny. A poté, co jeden z generální manažer jednoho z klubu, Houston Rockets, napsal něco pro hongkongského na Twitter. Tak okamžitě napsali Global Times, že jako celá Čína se rozzuřila po tom této urážce, což je zajímavé, když Twitter je zakázaný v Číně a nějak se to dověděla. Začali tlačit na to, ať ho vyhodí nebo zničí nějakým způsobem, jinak že zakážou přenosy v Číně. Nevyhodili ho, ten šéf generální se za něj postavil a skutečně jsou teda ty přenosy zakázány.
Je otázka, jestli to už jako netlačí moc na pivo, no? Tady jsou druzy. Protože to, že vymáhají po Američanech, aby mlčeli jako v Americe, to už je příliš. Američany většinou moc nezajímá, jestli se něco zakázalo v Německu, to jsou prostě nějaký divní lidi, co tam natáčí něco zvláštního. ale aby jako Američan, fakt je, jo, v Americe, měl zalepení ústa z ciziny, to je strašlivě dráždí. A skutečně se zvedly hned nějaké bojkoty ze strany amerických zákazníků. Ta NBA možná ani se nepostavila za toho houstonského manažera jako z páteře, jako spíš proto, že začalo ohromné množství Američanů hrozit, že to bude bojkotovat. Tak je to teda, naběhli si na jediné místo, kde se ještě dneska republikáni a demokrati zhodnou, že je potřeba ty čínské ambice nějakým způsobem omezit. Jak se hádají ovšem, tak v tomhle tom jsou výjimečně jednotní, takže tady možná narazí na docela silnou zeď a potom je to, on je to takový správný stereotypní konflikt. Jo? Skoro u všech konfliktů, co byly, včetně války tam na Blízkém východě, se to dá interpretovat různými způsoby. Někdo řekne, vraždíme teroristy a to je dobře, jiný řekne, vybombardoval města cizích lidí, pod kterýma je ropa. Jo, a jsou to jako validní způsoby pohledu. Ale v tomhle případě se nemůže začínat nějakým způsobem stylizovat roli oběti. Jo? To je prostě politbyro, které je mocné a které nikdy nebylo obětí ničího imperialismu a naopak se tak samo chová, takže je velmi snadné to nahoubovat na takovéto vidění dobro versus zlo. Takže i ti Američané z různých politických stran se mohou v tomhle směru nějakým způsobem sjednotit a postavit za sebe. Na to jsem teda extrémně zvědav, jak tenhle ten vývoj dopadne. Já si myslím, že ten čínsko-americký konflikt bude teď v 20. letech rozhodující. Je strašně moc zemí, které mají třeba Ameriku jako prvního partnera bezpečnostního a Čínu jako prvního partnera obchodního. No? To nebude jednoduché rozhodování někde v Jižní Koreji. Nicméně, teda 40 minut skončilo, 11.45, tak vím, už 46. Akorát jsem to stihnul. Bohužel jsem se některých těch věcí, u kterých jsem se chtěl dostavit, jo, musel dotknout jenom letmo, ale doufám, že jste se něco dozvěděli. A čekám na vaše otázky. Ano? Já jsem byl na první. Já jsem ten fakt modlal ty hotelky, svoje zahraniční. Chápu třeba i tu samou levice regulovat, aby regulovat nějaké technologie. Ale proč proboha reguluje na základě budovatelství se na Británii nebo které vůbec? Ale konzervativní stranu podle návazu nikdo úplně nechápe. Oni jsou i na té evropské pravici v tomhle trošku zvláštní. Jo. Jako tam ta potřeba nějakým způsobem držet tváře nebo z nějaké maníry je strašně silná. Ne, nevím. CDU to je něco jiného. CDU se cíleně posunula nějaká vychytala zelené voliče a tak si to podařilo přesunout. Oni si i říkají dýmy, že jo? Oni všichni říkají pravice. Ale na druhou stranu se jich odrvalo to pravé přízvo, což je teda pro mě ohromný problém koaliční. Jo. Tam to bylo, myslím, cílené procesu. V Británii to bylo spíš asi chaotické. A otázka je, co s tím teď udělají ty nové volby. Jo? Tam se budou lidi vybírat, jestli chtějí brexitu, ale posunout se nebrexitu, ale 12. prosince, ale to bude mít vliv i na tohle. Ti brexitovi jsou většinou takový jako méně korektní. Tamhle. Oni už vám vytvářejí kontrolní rámy, že? Pokud to jsem slyšel dobře. My se neomezuje jenom na čínské občany. Já se toho trochu bojím, protože to je přesně něco, co se skrz nějaké jiné zájmy dá zavlést i sem, třeba skrz vybírání daní, jo, nebo právě. Ono to původně začalo, neměli my se jako kredit zákazníka při nakupování. Jo, jestli se tomu člověku dá věřit, jestli koupí to všechno, ono, jestli zaplatí, nezaplatí. To jsou takové neutrální motivace, které se tady dají zavlést a které můžou být nepříjemně jako průchodné. No. Merheit's fake. A myslím si, že je to bohužel docela účinný systém. On vyslovně staví na tom, aby izoloval ty lidi od svého okolí. No. Dobro. Jo, když na Živě byl nějaký článek, už asi před rokem, že oni šli jako služebně jako kvůli Lenovu do Číny, a že by zkoušili tady firewall. A že to je sraná, že VPNkou to prorazíme. Samozřejmě, dokonce, že tady český Google je blokovaný, ale český seznam údajně blokovaný nebyl. Ale, že ono není jedno, napsal tam někdo remátor, který tam už byl delší dobu, že oni, to není tak jednoduchý, že on si napsal svoji vlastní webenku, nikomu o tom neřekl, požadal to sám, že Číňani můžou nějak detekovat, že tam je nějaká nová webenka a časem mu to zarazili. Že, no tak oni dělali, je to technologická velmoc. Ale. Že to dokázali vůbec tohle. V žádném případě mě nepodcenil, je to technologická velmoc a lokální inspekce paketů a takové věci nepochybně jdou.
Tam si myslím, že se jednoho dne přihlásíte jako Jiří Svoboda a oni najdí to Svoboda a veškrtnou vás. Já se k tomu omezování přístupu na internet v nějakých lokálních oblastech ve státech, jako je Čína, Rusko a podobně, staví ty globální satelitní internetové sítě, jako je Iridium. Teď se chystají minimálně dvě gigantické velké nové Starlink. Tak zrovna ten Musk je takový docela svobodomyslný člověk, i když jeho vystupování na Twitteru bylo občas zvláštní.